21. století se nese především ve jménu technologických pokroků a exploze videoherního průmyslu. Mezi vámi diváky, u nás v redakci a celkově i ve světě ale existuje řada pamětníků, kteří vzpomínají na to minulé století, na doby, kdy hernímu světu vládly nejen přenosné konzole od Nintendo, ale také kdy jméno Commodore Amiga nebyl jenom přežitek z předešlých let. Tyhle osobní počítače z druhé poloviny 80. byly nejlepšími přáteli snad každého většího entuziasty a hráče. A jejich úspěch i odkaz je neuvěřitelný. Toho jsem si více než dobře vědom i já. A není se ani čemu divit, že v průběhu let vyšlo hned několik iterací Amigy. Od Amigy 1000 přes 600, 1200, 4000, ale kvůli těm tu dnes nejsme. Místo toho nás zajímá jeden konkrétní model. Ten, který se ze všech prodával zcela nejlépe a patří mezi ty nejlegendárnější. Amiga 500. A konkrétně tady její miniaturní verze, která vyšla nedávno. The extraordinary Amiga 500 computer from Commodore. It's a whole lot of fun. The A500 Mini od společnosti Retro Games sice není zrovna zařízení s jednoduchým jménem, ale designem rozhodně. Konec konců téměř dokonale kopíruje originální Amigu 500, včetně barevného provedení. Jen je samozřejmě nesrovnatelně menší, což už mimo jiné hlásá samotný název. Obzvlášť pro pamětníky jde už na první pohled o parádní kousek někam do skříně, který prostě toho prostoru moc nezabere. Jenom je škoda, že není samotná klávesnice stisknutelná. Je pravda, že i kdyby fungovala, moc praktická by nejspíš nebyla, ale přece jenom by bylo fajn, kdyby nešlo jenom o tvrdý a jednolitý plast. Součástí obdobně malého balení jsou taky kromě napájecího USB-C a HDMI kabelu i dvě dodatečné krabičky. Jedna obsahuje gamepad a druhá myš. Obě zařízení samozřejmě ladí se samotnou Amigou. Gamepad je celkem zjevně inspirovaný od Amigy CD32, zatímco myš je dobová, takzvaná Tank Mouse, a podobně jako samotná Amiga i vzhledově autentická, jen o něco menší. Největší rozdíl tak najdete snad jenom v tom, že místo kuličky na spodku je laser a myš i gamepad zapojujete přes USB. Zapojit si přitom můžete i vlastní klávesnici, myš nebo ovladače a téměř všechno by mělo prostě fungovat. Jednou z velkých výhod A500 Mini je především to, že jde o hotový a připravený produkt. Nemusíte tak nic instalovat, nastavovat nebo složitě někde hledat hry. Samotná Amiga už totiž automaticky obsahuje 25 předinstalovaných her. Jejich kvalita je nicméně poněkud kolísavá, o čemž vám ale řekne někdo víc kvalifikovaný v této oblasti. Červ, respektive majitel téhle Amigy. Té velké. Evidentním záporem celého toho podniku je výběr her. Protože mezi lidma, kteří tu Amigu mají rádi, určitě se dají najít seznamy nejlepších her a přiznejme si, že z těch opravdu nejlepších tady moc nenajdete. Pojďme si to projít a vybereme si ty, které bych vám doporučil. Například Worms. Wormsy jsou pěkná hra, určitě jste je kde kdo znal. Tohle je samozřejmě první verze, ze kterou se mohli někdy potkat. Zul, proč to tady je, nevím. Alien Breed 3D, pokus, asi bych to sem nedal. Samotný Alien Breed, vynikající věc, pro dva doporučuji, zahrajte si. Another World, pravděpodobně nejlepší hra, kterou tady najdete. Vynikající věc, ve kterou vyrobil to Eric Chiney, který jinak dělal pro Dolphin Software, předtím dělal třeba, nevím, Future Wars, dělal tam, myslím, nějakého šéf, designéra, grafika. Každopádně ten Another World udělal celý v zásadě sám, možná mu někdo dělal hudbu nebo tak něco, ale dělal na tom 3 roky a vydali to, teda mu to pak vydali v tom Dolphin Softwareu. Je to nádherný zážitek, určitě doporučuji. Arcade Pool, pro boha, kulečník, nic zvláštního, proč to tady je, nechápu. Auta nejsou moc dobrý. Battle Chess, výborná věc, pamatuju si, jak jsem to hrál, hrozně se mi to líbilo, protože každá postavička samozřejmě v šachách může vzít jakoukoliv jinou za určitých okolností a pokaždý je to tady nějak zajímavě naanimovaný. Pamatuju si, že mi to bavilo, je to hezký, vtipný. Nejsou to nejchytřejší šachy, které nám mezi jsou, jakože nemají nejchytřejší algoritmy na to hraní, na mě to stačilo tenkrát samozřejmě a myslím si, že pro většinu lidí to bude taky dost dobrý. Cadaver, výborná hra od Bitman Brothers, hodně těžká,
taková jako zajímavá. Není to věc, na, jako, že si to zahrajete na pár minut, ale je to věc, kterou můžu doporučit. California Games, nechápu, proč by to tady mělo být. Chaos Engine, ano, zase to je jedna z věcí, která by se do výběru asi měla dostat. Je to pro dva pěkná hra, má zase od Bitman Brothers, tvé rázná grafika, jako všechno od nich a je to jako fakt jako hezký. Dragon's Breath, zbytečně, to tady prostě nemá co dělat, takový jako simulátor království. F-16, ano, kdo má rád, nebo kdo chce vidět, jak vypadaly nějaký simulátory letecký, tak ta F-16 je určitě jako pěkný příklad toho, jak to bylo. Jako dvojka, špatný fotbal, já teda nejsem na sporty, ale tady prostě evidentně chybí Sensible Soccer, prostě dvojka, jo, takže ten tady má být. Lost Patrol, ano, jo, doporučuji, zajímavá věc, hezká hudba, velmi těžký, nikdy jsem to pořádně nedohrál, vysadí vám jednotku a vy vlastně musíte ji převíst přes to území a věřím celkem realisticky, jako nemáte skoro žádnou šanci se tam jako dostat živí všichni. Paradroid, výborná věc, zase doporučuji, ta by se tam asi za mě taky dostala. No, Pinball Dreams, hezký pinball, ale rozhodně to není to nejlepší, co bych tam doporučil, nedoporučuji. Project X. Cílečka, extrémně těžká, doporučil bych jinou, ale ano, patří to mezi, řekněme, čtyři nejzajímavější cílečky na mezi. Kvok, no to teda fakt nevím, Sentinel, jako zajímavost, 8-bitová, jsem bich to do výběru nedal. Simon de Sorcerer, Adventura, ne. Speedball 2, zajímavý sport, nejsem na sporty, ale je to od Bitman Brothers, úžasná grafika. Zatímco Stunt Car Racer, to je věc, kterou bych do výběru dal. Moc pěkný, vektorová grafika, jezdíte na rampách s autama a můžete závodit, je to chytlavý, hraje se to výborně a zajímavost v roce 2020, někdy v lednu bylo mistrovství světa na nějaký veliký amigový celosvětový výstavě a jeden Čech tam vyhrál první místo, takže má doma ten volant toho. Supercars 2, jo. Ano, to by se tam teoreticky mohlo procpat, jako myslím, že poslední věc tady z toho všeho, protože titul to je obsačka a už jsme na začátku. Takže chybí tady hromady zásadních titulů, ale zaplať pánbů máte možnost, autoři tam teda dali možnost, jakým způsobem si je tam donahrát přes USBčko. No a to je za mě asi tak všechno k tomu původnímu výběru. Určitě jste si všimli, že spousta her, které Červ zmínil, nejsou těmi nejlepšími, které by mohla Amiga nabídnout. Například sportovní hry a i ten pinball a kulečník nejsou špatné, ale rozhodně byste našli zajímavější kousky, které tenkrát přicházely s jedinečnými nápady. Jako právě třeba Another World. Důvodem, proč zde těch nejlepších her nenajdeme více, jsou nejspíš především licence, kdy společnost Retro Games LTD spolu s Koch Media, kteří za The A500 Mini stojí, jednoduše usoudili, že se jim pořízení drahých práv na tyto hry nevyplatí. Platí. Jak Červ právě podotknul, nejde naštěstí o naprosto uzavřenou platformu. S velmi drobným nastavením a klidně za pomocí jednoduchého návodu, který najdete na oficiálním webu, si můžete na flešku nahrát v podstatě jakoukoliv hru, která na Amigu 500 vyšla a zahrát si ji. A totéž vlastně platí i pro hry z Amigy 500 Plus i 1200. Je nutno podotknout, že samotný zážitek z her ale není úplně přesně jedna ku jedné. Musíme mít na paměti, že nejde o nativní Amigu a vlastně je to jenom emulátor. To má za následek, že obzvláště u ručně přidaných her se mohou výjimečně objevit nějaké problémy. Nejde o nic zásadního ani častého, ale občas na nějaký zádrhel narazíte. Stejně tak tu chybí například možnost zapnout autofire. V důsledku čehož jsou zejména střílečky celkem stěží hratelné a ten zážitek přece jenom není na takové té pomyslné perfektní úrovni. Co by mohlo řadu lidí naopak potěšit, je jistá funkcionální nadstavba. V menu si můžete zapnout CRT filtr, nechybí pro každou hru diagram s ovládáním a možnost si jej přenastavit. A skvělou možností je i ukládání saveů. Pro každou hru i ty ručně přidané máte až 4 uložné pozice. Sice si tím můžete některé hry velmi zjednodušit, ne-li až trivializovat, ale jde přece jenom o příjemnou možnost, která by asi na moderní konzoli chybět neměla. Teda alespoň podle mě. Červ je naopak názoru, že ukládání tyto původní hry zjednodušuje a už to nenavozuje ten autentický zážitek.
Ve finále tak vlastně A500 mini není vyloženě převratným zařízením a oblibu si najde nejspíš hlavně mezi těmi, kdo si zkrátka pamatují tu původní Amigu. Oproti tomuhle obřímu kusu hardwareu je mini výrazně menší a tudíž i kompaktnější. Krásně se vyjímá třeba na nějaké poličce a skvěle emuluje ten starý zážitek, který pro spoustu lidí znamenal dětství a nespočet hodin prosezených u her. Cena 3400 korun sice může pozdvihnout pár obočí, ale ta nostalgie občas holt zvítězí. A jestli vám za to stojí, to nám můžete dát vědět třeba do komentářů. Třeba já být fanoušek starších her, tak už ji mám dávno doma. V budoucnu se na TechFeedu rozhodně chystáme recenzovat víc zajímavého hardwareu jako je tento, takže nám dejte like, pokud chcete podpořit naši tvorbu a odběr, aby vám z ní nic neuniklo.